Takže čau lidi, vítejte nového videa z Robloxu. Máme tady nějaký chain, viděl jsem na to hodně dobrý, jakože tady jsou hodně dobrý jako věci, prej, že to lidí hodně hraje. Uvidíme, prej je to dobrý, tak uvidíme jaký to bude a už jdeme začínat, takže Honzo, ty jdeš přes modrý, já jsem červený teda, jo, takhle. Jo, jsem tady s Honzou. Wow, Jo, tak lidi, viděli jste první záchranu od Honzy, takže velký potlesk Honzovi, A dobrý. Pojď, dobrý. Tak jo. Ty kráso lidi. A, půl. Ne. Nevadí lidi. OK lidi, už jsme zase tady na stejném místě. Honza to trošku kontrolil. Checkpoint! Ty jsi spadl, já jsem nespadl, ty jsi mě zatáhl. Já se netáhnu. Nic jsem neudělal, ne? Nevymýšlej si. Pojď. Tak, jo. Ne, půl. Ne! Aspoň sem. Ne! Jo! A jo, my máme checkpoint. Můžeš mě pustit? OK lidi, spadli jsme znova, ale... Ale máme checkpoint, takže dobrý. Ne, půl. Půl. Hlavně zase nespadni, je to rovnej most. OK lidi, dali jsme tu nejtěžší překážku tady, asi ten nerovnej most, to byla nejtěžší překážka. Ne! Dělej. Pojď sem. Tak, ne! Jak se ti to líbí tam dole? Jo, počkej. Tak, jdeme. Zase rovnej most lidi, nevím jestli ho dáme tento. Ty kráso, máme jsme nedali. Dělej les a tluni mě. Checkpoint! Juhu! Ne! Tak, můžeš jít, Honzo? Jo, pust, jdeme. Zase ty, mě už to nebaví. Pořád ty jenom Honza. Pust, ne. Ty jsi mě schrudil. Hop, dělej. Tak jo. Jsi fakt hrozný. Já! Ty jsi to viděl, ty jsi spadnul. Víš? Ty to Megatron třeba. Dělej,
Jo. Lidi, s kým jsem si to vybral hrát, to je strašný tohleto. O, Jaj. ty bohy. Kam se spadaj? Pust. Pojď. Jo! Lidi, normálně. Co děláš? Musíš mě půlnout. Pojď. Jo! Pojď taky po mostu, ne? Dělej. Oni mě. Stup. Jaj. To. Standuju. Co to je? OK lidi, tenhle level byl úplně o ničem. Prostě jsme to mohli projít, ale... Jo, další checkpoint. Chceš pořád skákat dolů? A kde je respawn? Oh. Kde je respawn? Dáš SC a tady máš respawn a máš reset. Vidíte lidi, jak jsem chytrý, na všechno jsem musel přijít já. Jo! Ne! Co to je? Pust! Pust! OK, lidi, je tu nová nějaká překážka, Honzo, čekáme na Honzo, nebude stát. Ohio, skáč. Pojď. No. Pojď. Ano. Daleko. Co to je? Proč si spadnu? Proč bys si to dělal? Proč mě půjde? Bys to dal? Ne! Honzo. Ne! Lidi, víte, s čím tady musíme hrát? Já jsem prostě moc dobrý na něj. Co děláš? Co ty děláš? Pojď dikobraz. Ne! Drž! Hold! Ty kráso! Vyskoč na ten blok. Jo. Počkej, tak pojď se mnou. Hop! Ne! Stůj! Come on. Kamo! Ne! Come on. Stůj! Ty mě Pojď už. Jo, pojď. Ne! Proč mám autovolk, kámo? On zase vyšel rybařit a chytnul mě. Kámo. Spadneš na tom nejzákladnějším jobu. Mama, tady spadla. A proč jsem měl zase autovolk? Proč mám zase autovolk?
můžeš mi vysvětlit, proč jsi skočil dolů? Protože ty se mě tam zatáhnu a můžeš mi vysvětlit, proč ty padáš. Protože já mám nějaký autovod, mě to zapíná prostě, že chodím sám. Jdeš? Hop. Vidíš zase? No mě to prostě posouvá. Co to je? Les. No. Come on. Stoj! Jo, počkej, on to není autovod, on to je led. Jo! Lidi! Už jsme nahoře! A jdeme dál, jdeme. Já jdu první. To máme, protože tenhle nevěděl, že let existuje. Takže mě přitáhne teďka. Tak. Pojď. Slápni na Skoč. Ty seš takový! musíš spolupracovat. Přidávaj. A táhneš ještě na tom ledu. Já netahal. Ne, že ty jak padáš, tak mě za to podržím a čekej. Nice. Vidíš, jak to dělá profík? Jo! Co? Počkej, stůj. Stůj. Na tomhle. Počkej. Ti o jeden to. No a i to. Ne! Pojď. Ano, jo! Ne! Pozor, je to led. To jsi mi neřekl dřív. Teď. Pojď. Jo. Ne. Půl. Teď. Víš, jak to funguje? Počkej, 3, 2. Až 3, 2. Ach jo. Počkej, stůj. Přitáhni. Jo. 3, 2, 1, teď. Jo, lidi, povedlo se nám to. Jo. Já jdu zamřít na to konto. Jdeme. Počkej, šop. Cože tady chceš koupit? Aha, to je všechno za Robux, jo, ty já nemám. Počkej. Já jsem si to dám. Easy. Ty. Prostě drž Ečko.
Teď čám 3, 2, 1, teď. Easy. Jo, lidi, jsme prostě nejlepší. No. Já taky dělám breakdance. Přesně. Jako ta Australka na olympiádě. Ok, lidi, jdem na to. Začám a přidání mě. Ty to máš ale... No jasně. Ty tam máš 2 skoky, já tady mám asi 4. Mistři v tomhle. Ano. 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 Tak. Až budeš na té druhé, tak začni pulovat a dodělej. Ty víš co, úplně. Úplně nakrát. A půl. A skoč. A do. Půl. Jo. Tak jo, lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr. Určitě natočíme ještě druhý díl z téhle hry. Musíme to určitě, možná bude i třetí, jako jo, musíme to dohrát určitě. A užijte si zbytek dne. Čau!